Ahoj, vítejte u dalšího videa a dnes je to video ze hry Minecraft Story Mod a je to třetí díl ze čtvrté epizody. A my se do toho rovnou pustíme. Tak, mám to stoplý tam, kde jsem minule skončil a jsme u toho Ivora a jdeme dolů. Ne, ne, ne. Super. We're fine, but the lever isn't working anymore. Aha, super. Stay there. We'll head down and see what we can find. Mhm. Jo, takže teď jsme sami dva. Krásně, super. No tak jako aspoň nejsem sám teda, jo, jak tady je většinou ve zvyku. What is all this? Incredible. He's gathered them all in one place. Ty jo, tady jsou nějaký výstavky. Exactly. The treasures of the Order of the Stone. Ender vejce. Nebo Ender Dragon vejce. Stories I could tell about these dusty old things. Hmm, ty jo. I don't see any enchanting books though. Hej, ale to tam maybe through there. Jo, dobrý. Locked, of course. There must be some way to open it. No nějaká cesta je vždycky, no. Jo, já na to nechci moc klikat teda. Protože jako já doufám, že se na to jen podívám, protože jestli to vezmu, tak jako ono to vypadá, že jakoby pod tím, když se podíváte tady, takže tam je jakoby pressure plate. Jo, a podle mě já když to vezmu, tak jako to nebude dobrý, protože se možná něco spustí, což bych nechtěl. Takže jako nechci na to klikat a doufám, že když budu muset, takže jakože se na to jenom podívám a že to nebudu hned brát jako do ruk, no. Tak uvidíme. Why does Ivor have the treasures of the Order of the Stone? Did he steal them? No, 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 no. We let him keep them when we split up. You let him keep your treasures? Frankly, Jesse, it's a long story. Aha. Oni říkali, nebo říkali, on říkal, že mu dali ty věci, aby je hlídal, nebo prostě aby je měl, že když se rozdělili, tak mu to dali prostě. Tady něco je a můžu tam jít? Nemůžu. Tam nemůžu jít. Aha. OK, tak budeme muset. No, jasně, take, no. Tak to nechci vzít. Chci se na to jenom podívat. No a co jako? Tak to není tak zásný, ne? Tady tohle. Co? No, podíváme se na všechno. Co je tohle? Jo, jasně, slza. Aha. Tady něco bylo ještě? Nebo tady už nebylo nic? Ne, tak tady nebylo nic. Jo, hele, tady něco je. A to je co tohle? Co? Co to je? Podívat se. Však si projížděl těma Ice Spikes, Biomama, ne? Tak to si viděl snad, ne? Když tam z toho byly postavený ty kry. Tak neříkej, že jsi o tom jenom slyšel, prosím tě. OK, tak se podíváme ještě na to Ender vejce, nebo Ender Dragon vejce, nevím, jak se to jmenuje přesně. No, ale bojím se, že to budu muset vzít. Tak OK, tak snad se nic nespustí. Alas, yes. The only thing that remains of our final adventure together. Jo. Jesse, what are you doing? Taking this really cool rare item. You might need it to unlock that door. Very well. Just be careful with it. Jo. No, a přesně to jsem říkal. See? Otevřeli se? Neotevřeli. No, ale jako jo, ale počkej. Možná, když vezmu všechny ty itemy, tak třeba se otevřou. Jo, tak to mě nenapadlo. They're super hard to get. You don't know the half of it. It was our first official mission as the Order of the Stone. We fought those ghasts for hours, and these tears were our reward. Jo, tak to říká, že to byla jako tady první mise, která byla společná, tady jejich. Tak všechno pokradem, to je mi takový blbý teďka, ale asi budeme muset, protože jako jsou tam ty pressure platey. A třeba se něco stane. It was colder there than anywhere we'd ever been, but Magnus slipped so many times our laughter kept us warm.
Jo. After that, we knew we were ready to face the Ender Dragon. Jo, tak on tam vždycky... Jo, on vždycky ke každé té věci prostě řekne, jak to získali, řekne nějaký kousek toho příběhu jejich. Prismarine crystals, you gotta be kidding me. Jo, počkej, já jsem to chtěl vzít, ale. These are prismarine crystals. You can only get these underwater, right? Precisely. We nearly ran out of oxygen getting these. Aha. Elagard had to use a spare bucket just to grab a few extra breaths. We use most of these to craft that sea lantern over there. This is all that remained. Prismarine is such a cool word. Prismarine. Jasně. No, jako je mi to takový blbý tady všechno pokrást, ale dobře. Tak jako asi to budeme muset udělat. A teď se možná něco stane. It looks just as bright as on the day we crafted it. A sea lantern, huh? A teď? Možná, jo, to víš. To víš, že se něco stalo. Aha, a hopper. Why is Ivor hiding a hopper in his basement? Jo, jasně, já už vím. My to budeme muset seřadit. My budeme muset seřadit ty věci tak, jak nám říkal, jak to postupně, jakoby, jak to postupně sehnali. Takže proto nám ke každé té věci říkal, co se jakoby stalo, nebo kdy to získali. Ale já už si to nepamatuju moc. No dobře. Tak zkusíme to použít. Takže první... Jo, tak počkáme, než mu to dojde. Dobře, tak čekám. Čekám, než mu to dojde. Můžu? Jo, já už možná můžu, hele. Takže, podle mě první byla ta Ghastir. Aha. Poslední bude ten Ender Dragon vejce. Jo. No a teď je trošku problém, no. Podle mě tady ten led je tady, protože říkal, že hned potom šli na toho Ender Dragona. A podle mě takhle a takhle. A uvidíme, co? Je to tak? Krásně, super. There were 120 possible combinations. Poslouchal jsem tvé příběhy. Nice work, Jesse. Díky. You know, I often give Ivor a hard time, but for all his complaining, his time with the Order clearly meant a great deal to him. Uh-huh. Yeah, I guess so. Anyway, let's go get that enchanting book. Jo, jdeme. By the stars, the Ender Dragon. With replica Ender crystals and all. Jasně. I always wondered what it looked like. Tyjo, tak tady je to hustý, no. No way out. Žádná cesta zpět, no. To je blbý docela. Hele, tady jsou tlačítka, který se mi zatím úplně nechcou mačkat teda, protože jako nevím, jestli je úplně dobrý prostě přijít a hnedka pomačkat všechno, co jako jde. Takže první zkusíme tady pokecat s Rubenem, potom se Sorenem, potom se podíváme na ty plagáty a až teda poslední, co uděláme, tak zmáčkneme ty tlačítka. It appears to be an homage to our battle with the Ender Dragon. Despite his anger, Ivor never stopped being fond of us. He was a big part of our team after all. We're missing something here, Soren, and I have a feeling the key might be locked in that head of yours. I have a key locked in my head? What I'm saying is, I think you need to tell me about the Ender Dragon battle. Mhm, to je přesně ono. If only you'd been there. It was a fight for the ages. Jasně. We'd spent weeks preparing for our greatest battle ever. But even so, the Ender Dragon was stronger than even I had imagined. I realized that it was drawing strength from the Ender crystals, and that the crystals had to be destroyed. I hit the first with a perfectly placed arrow. The second I destroyed by launching myself on the shockwave of Magnus's TNT. Using only my strength and my wiles, I steered the foul beast toward the third crystal. I flew the dragon directly toward the final crystal. Only then did
Gabriel deliver his famous final blow. Jasně. We became heroes, and eventually, legends. The greatest the world has ever known. It was absolutely amazing. No, je to dobrý, no. They didn't call us the Order of the Stone for nothing. Wonder if that story will help me solve this puzzle. Jo. No já si myslím právě, protože už jak jsme dělali tamto, tak podle mě tady tohle je prostě celý stavěný, aby jakoby ta kniha šla získat jenom, když budete jakoby znát tady všechen ten příběh. Tak, tady něco je. Použít. Co tady můžu použít? Co to je tohle? To je nějaká modrá tady lampa. Jo, aha, to nebylo kvůli té lampě, jasně, já jsem měl jít nahoru. OK, tak podíváme se, co tady je, i když jako nevím, co bych tady měl dělat. Tak uvidíme, ale tady... Jo, páčka, jasně. Aha. Jo. Jasně, tak jsou tam další dveře. A jak si dostanu dolů, co? Zase tam má? Já doufám, že jo. OK, tak jsme otevřeli jedny dveře, ale za nimi byly další dveře, což jako není úplně dobrý, že? Tak, no, teď musíme vymyslet... Co tady? Tak. Looks like a banner about TNT. Ne, vážně. Dobře, tak tohle vypadá zase jako plakát ze šíp s lukem. Jo, ale já vím, protože já vím totiž. Protože tady je modrej s mečem, to je Gabriel. Tam je zelený s TNTčkem, to je Magnus. Tady je červený se Stonem, to je Elegard, a pak je tady žlutej s lukem, což je ten Soren. A jo, já vím. Jo, jasně. A podle mě to zase bude jak předtím, že jakoby jak to šlo postupně. Takže podle toho, co říkal ten Soren, to bylo tak, že první byl ten Soren. Jo. Interesting. Potom, já přemýšlím, kdy byl ten Magnus. Jak to, já už nevím totiž, jak to říkám, můžeme se podívat znova? Jakoby ten Gabriel byl až naposled, jo, to vím, ale nevím, jestli byl první Magnus nebo Elegard, může nám to říct znova? Soren, tell me the story again. Certainly. We'd spent weeks preparing for our greatest battle. Sorry, maybe the short version this time? Well, all right. I destroyed one crystal with my bow, the next using a TNT shockwave, the third with Elegard's redstone cannon. Jo, jasně. Fourth from upon the dragon itself. Aha. And then Gabriel poked it dead with a sword. How was that? Better. Thanks. Dobrý, super. Takže potom bylo to TNTčko. Looks like a banner about TNT. Jo, počkej, já jsem nechtěl ten banner. Takhle. Jo, super. Tak, teďka byl tady ten redstone, že jo? Jo, redstone. Aha. A potom tady ten meč, že jo, je to tak? A pojď, krásně. To víš? Jo, a knížka, super. No. Aha, tady jsou ještě ty krystaly. Those things were destroyed in your big heroic battle with the Ender Dragon. Jo, pozor, pozor. He kept them. Fool actually kept them. He looked me in the eye and swore he was going to dispose of them. Soren, you said destroying these crystals was the key to defeating the Ender Dragon. Ne, to mi neříkej. You did kill the Ender Dragon, right? Jesse, this isn't what it looks like. Our story, the story, it's mostly true. I swear it. Whatever you're thinking, I promise I can explain. Chci pravdu. Soren, I want the truth and I want it now. I can't. We swore never to speak of it. I don't care. I'm afraid I haven't been honest with you, Joseph. We did defeat the enemy. No, tak to není dobrý. It wasn't exactly like I said. Aha, takže to bylo jinak. How not exactly? We got rid of it, but
We didn't kill it, per se. Takže Ender Dragon není mrtvej. We didn't even try. So what did you do to it? We didn't do anything. We used that damned command block. You used the command block to defeat the Ender Dragon? I'm afraid so. Understand. When I found that blasted block, we were nobodies. Hmm. But with its help, we became stronger. Faster, we could do so much more. The others had no idea what I was doing. Yet the more I used it, the more we came to depend on it. Jo, jasně, no. It was only so long until someone would find out. Takže to je ten command block tady. No. So, I concocted a plan. I would use the command block to blink the Ender Dragon out of existence. Aha. Securing our status as legends forever. No, takže všechno je tak trošku jinak. We defeated a dragon. Soren, you cheated. You worse than cheated. You're a fraud. Believe me. I know. So you finally admit it. Soren, how could you? Ivor. How long have you guys been standing there? Long enough that they heard the whole thing. So we're liars. All of us. You didn't think you could keep it secret forever, did you, Soren? The truth hurts, doesn't it? But Ivor... Why? Is this why you left the Order? Uh-huh. Soren lied? Because they all did. Soren, Gabriel, Magnus, Elagard. They agreed to keep this a secret. Yes, you know. And you, you agreed to stay quiet too, in exchange for all of our treasures. Hmm. I've technically never told anybody. Jesse discovered the truth on his own. So this whole thing, the Wither you unleashed, it's all been to teach the Order a lesson? To teach the world a lesson. To show you who the Order really are. Liars, cowards. And now, they know. Yes. Suppose they do. No. You know, I kind of regret punching you right now. Yes, well, you weren't the first. No one ever seems to appreciate. Jo, já jsem se mu teď omluvil, že jsem ho bouchl v tom ledru. Casual way in which you've unleashed Armageddon. Look, my wither plan obviously backfired. You think? I didn't know we'd end up with three of those things tearing the world apart. For a moment. Nearly forgot. Musíme to zničit. Brings us back to why we're here. We need to destroy that command block. Like now. Jesse's right. No. Destroying the command block is all that matters anymore. Musíme to zničit. How ironic that the best thing the command block gave us was the very means to destroy it. Spare us the poetry. It's not your strong suit. I've had this book for years. Never thought I'd actually have to use it. So the enchanting book, what do we do with it? You craft a weapon, then put it on an anvil. Follow me, I'll show you. Yo, yes, Ivor, yeah. I'm sorry. About everything. Yes, well, it doesn't matter now. Grab some ingredients. No, ten Ivor jako weapon. Nebude asi zas tak špatný, teda, jak říkám. Sweet. Jo, tady si teda vykraftím nějakou tu výzbroj. Jo, takže, truhla. Co tak diamantovou, co? Diamanty? Pojď, diamanty. No jo, diamanty. Super. Tak, crafting table. Tři diamanty. Tak jako, můžu udělat meč, ale taky bych mohl udělat krumpáč, že? Jo, jasně.
nebo sekeru, meč, krumpáč, nebo lopatu, nebo hou. Jo, udělám motičku, no. No a teď já si musím vybrat. Jako, já teď přemýšlím, protože jako, takhle, motičku ne, lopatu ne, sekeru taky ne. Takhle, jako na bojování meč, ale zase ten command block musím, já přemýšlím, no takhle, jako my ho chcem zničit, takže na to bych si vzal asi meč, ale kdybych ho chtěl vykopat, tak krumpáč, ale vezmu si meč, to je takový asi nejlepší, jako, takže vezme meč, tak, meč, a jako zbyde nám ještě na lopatu, tak pojď meč. Awesome. I've never owned a diamond weapon. Just wait till you enchant it. Jo. Tyjo, a nemůžu ještě do craftingu, já bych si udělal lopatu, já bych si udělal ještě lopatu. Let's see what this enchanting book is. Tak pojď. Jasně, tady je kovadlina. Jo, jasně, já už to můžu používat, takže meč a kniha. Kde je ta kniha? Tady. Tak pojď. No. Jo, a on je nějaký hustej, ten meč je hustej. That should do the job nicely. But if you're fighting those wither monsters head on, you'll want better armor too. Jo, I enchanted these jasně. For the order. They're about as strong as it comes. Even able to withstand TNT. Jo, takže tady jsou nějaký armory, strašně silný. I have eight. Jo, vezmu si nový armor. All right, let me take a look at him. No i když možná jsem si měl nechat to Magnusovo. Nevím, tak který? Takže žlutý, oranžový, nějaký, no jako, tak, tyjo, který je pěkný. Mně se líbí ty modrý a přemýšlím, který si vzít. Asi tady tohle. Tohle si vezmu, pojď. Vezmu si ho. Mhm. Tak jo. Tak pojď. Jasně, zase si ho tady navlíct. Tak. Jasně, boty. Šup. Dobrý. A helma nějaká, co? Nějakou helmu? How do I look? Ready for action. You can take some for your friends as well. Sounds good to me. Jo, jasně, brnění pro moje kamarády. Wow, cool armor, Jesse. Thanks. And there's plenty to go around. Hmm, tak jo. Back to Soren's fortress and see how the Witherstorms are doing against those Endermen. Tak jo, jdeme. Tak dobře. No. Tak, jo, jdeme zpátky. A vzali si brnění. Co? Oh, my poor fortress. I see Enderman. Jo, ta Olivia má brnění, ale teda jako překvapuje mě, že ten Ivor brnění nemá. It's not just you. Something's wrong. Jesse, over here. Jo, jasně. Tady. Axel, you guys made it. Nice freaking armor, by the way. Aha, dobrý armor, jo, super. A kde je Elegard? Axel, where's Elegard? Oh man, you won't believe it. See, at first it all went down like you said, right for Soren's fortress, etc., etc. Then we realized the Endermen, they're not angry enough. I mean, some of them are, but a lot of them are just standing around moving blocks. You know, being Endermen. Ah, they've kept the main Witherstorm busy, but one of the smaller ones started attacking us. And Elegard ran off to fight that thing, all by herself. She's fighting a Witherstorm? Alone? Yep, kept saying something about paying for the mistakes of the past, whatever that means. If a fellow member of the Order of the... Cože? Of the, Order of the Stone? Is out there fighting. Počkej, a co ta Elegard? Já doufám, že jako žije. Gabriel, no, I told you, you're not who you think you are. My name is Gabriel the Warrior. Cože? And he's running the wrong way. Oh, for goodness sake. I'm not letting that idiot get himself killed. Gabriel! Come back here! Ach, jo. Without the command block, none of them stands a chance. Say what now? Why do they need the command block?
Radši to nechceš vědět ani. No, you don't. nechceš to vědět, kámo. Okay. Hey, you guys didn't check on Petra, did you? No, we came straight here. All alone in that cave. I hope she's all right. No, tak to taky není dobrý. Petra je sama ve skyni, super, no. So what's the plan? I mean, I know we gotta go in there, but we just go for it or what? Udělal jsem si zbraň. Whoa, that is, without question, the coolest thing I have ever seen. No, pěkný, že? Pěkný meč. I brought you some armor, Axel. Jo, a vzal jsem ti nějaký brnění. Nice. Super. I was feeling a little left out. Jo, to je to Magnusovo to? To je ta Magnusova helma. Ty jo, dobrý. To je určitě ta Magnusova helma, no, ty jo. Tak jo, jdeme. Ale jako možná bych ještě zašel za tou Petrou do té jeskyně. Jo, hele, tady je ten Sorenův barák. Jasně. Akorát nevím, kde je ta Petra, no. Ta je v té jeskyni a jako jestli je tam sama, tak se bojím, aby jí něco nebylo. Jo, no. No už to tady ten Ivor nemá tak pěkný teda, jako to měl, no. Myslím, že to tady bylo pěknější teda. Jo. How do you make Enderman focus? I can't even make myself focus. We shouldn't be here. None of this is going according to plan. Soren, what are you doing? I you know, I've really enjoyed meeting you all, but Ne. Jo. Soren! Did Soren just run away? Vrať se. Soren, come back here. Vrať se. Dude, what a chicken. So much for the mighty order of the stone. Doesn't matter. We have work to do. No, tak to je super. We need to get those endermen to attack it. Tak to je fakt super tohle. Já nevím. Já to tady ukončím, protože tohle je fakt strašný. Takže jako nevím, no, teda jako dozvěděli jsme se hodně, teď se to teda strašně rozplítá, protože jako dozvěděli jsme se fakt moc informací. A tyjo, je toho na mě aj moc docela. A já se teda nemůžu dočkat, co bude příště, ale pro vás to bude ještě trošku napínavější teďka. Nebo pokud se to už neviděli, pokud jo, tak to asi jako moc napínavý pro vás nebude. Každopádně doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, dejte palec nahoru, nebo komentujte, sdílejte, však to znáte. A já se budu těšit u dalšího videa, mějte se pěkně a zase někdy příště. Ahoj!